zdravím toho, kdo kouká na tohle video. Dneska mám na programu si namalovat. Chtěla bych si udělat, že glam nějaký make-up. A do toho budu mluvit o ženských umělkyních, protože mám pocit, že o ženských umělkyních se nemluví tak, jak by se mělo mluvit. That's why I'm here doing this, protože ženy a ženské umělkyně jsou moje velká hyperfixace už jakoby dlouhou dobu a já jsem taky studentka umění už třeba 10 let klidně. 10 let nevím, ale třeba 6 let už jo. I víc. Já jsem studentka umění už 9 let jakoby, which is crazy, ale hej, možná i 10 let, protože já jsem podle mě, kdy se nastupuje na střední, v roce 2016, ne, když mě je 25, já nevím. Anyway, studuju umění už fakt strašně dlouho a já jsem teda chodila na uměleckou střední od roku 2016, takže je to 10 let, protože je rok 2026, panebože. Ale v roce 2016 jsem nastoupila na střední, kterou jsem dokončila v roce 2020 a tehdy se o ženských umělkyních jako vůbec nemluvila. Já jako žena, já jako holka, tehdy jsem byla ještě slečna, tak jsem prostě chodila studovat tady tuhle fucking uměleckou školu and I didn't hear about no women in art a byla jsem jako what the freak, jakoby jediná, co mě naučila o ženách, byla naše učitelka fotografie, love her, miss her, ona mě toho tolik naučila, ale jinak prostě třeba v dějinách umění Nada. Jakoby až na výšce, když jsem si já jsem si zapsala předmět, který byl nepovinný, který se jmenoval, že feminismus v umění. Až tam jsem se dozvěděla o nějakých jakoby ženských umělkyních a byla jsem jako protože já mám pocit, že jakoby celou základku, celou střední jsem si myslela, že ženy v tom umění prostě nebyly. Že prostě oni nedělali, protože k tomu neměli přístup. A když už tam byli, tak to bylo prostě strašně rare. Ale to vůbec není pravda. Oni tam byli, hold on. Než se pustíme do toho tématu, tak já se vytáhnu malovátka, protože já jsem chtěla dneska multitaskovat, já jsem chtěla prostě mluvit o ženách v umění a chtěla jsem se namalovat. Takže jo, proč tady mám toto? First of all, dám si čelenku dneska, buď si dám tady tu bílou jakoby králičí, anebo tady tu žlutou, nejsem si jistá, ale asi si dám tu bílou, protože dneska se cítím jakoby velmi demure. Bojím se ale, že budu vypadat úplně hrozně celý to video, když budu mít na sebe tady tu čelenku, ale whatever. Mám čelenku a teďka potřebuju zrcadlo, ale mě zrovna dneska zrcadlo, takový malý zrcadlo zapadlo za moji šatnu, za moji skříň, kámo. Takže nemám úplně zrcadlo, ale mám tady tu paletku, která má zrcadlo. Nejdřív vám ukážu věci, se kterými se budu malovat. Mám tady svůj košík, kde mám prostě svoje regular věci, které si dávám vždycky, když se maluju. Takže tady ten BB cream. Pak mám tady ten pudr, který mám aspoň 10 let, podle mě. Pak mám tady ten Baby Got Blush a Baby Got Glow od Essence. A pak tady mám od Essence, kámo, I love Essence. First of all, Essence je extrémně levná a mají tam docela i jakoby banger věci, takže Extreme Shine, prostě Essence. A pak tady mám tuhle třpitivou paletku, ani nevím odkud je, ale je jako banger. Možná z AliExpressu nebo něco takového. No a pak tady mám prostě čtyřek a to. A to je můj jakoby každodenní make-up, ale já bych si dneska chtěla udělat něco barevného, protože já mám ještě takovouhle paletku, kde jsou prostě takovýhle barvičky a pak mám tady tohle je moje nejoblíbenější paletka, kterou vlastním a je to jakoby jediná velká paletka, kterou vlastním a tady máme prostě barvy takovýhle. Takže já bych si chtěla udělat, že barevnější look, prostě I want to honor the female artists I'm gonna talk about, takže chci udělat nějaký barevný look. Tak, našla jsem nějaký štětečky a našla jsem i linky, takže dneska si udělám i linky, guys, ale uvidíme, jestli mě půjde jakoby mluvit a malovat se. Dám si BB cream a svoji ženy v umění topic session začnu tím, že budu mluvit o tomhle obraze Zuzana a Starce. Zuzana a Starce je tady ten barokní obraz od Artemisie a teďka já si nikdy nepamatuju její příjmení, až se podívám na její příjmení, až si vydám tady ten prostě make-up. Kámo, já jsem věděla, že to multitaskování bude těžký. Artemisie je snad jedna z prvních velmi zásadních žen jakoby v umění
A oni jsem se až teďka naučila, když jsem se učila na státnice, jakože já jsem možná uneducated, jo, teďka když tím tak přemýšlím, možná prostě jenom nejsem úplně správně edukovaná, ale trošičku blamuju školy, protože já jsem ve škole, prostě o ní jsem neslyšela, já sama jsem si ji potom jakoby našla, když jsem si vypracovávala otázky na státnice. A když jsem si vypracovávala otázku na baroko, tak jsem tam našla tady tu týpku Artemisiu, prostě z baroka. Ona byla extrémně talentovaná malířka už jakoby od dětství, protože její táta byl taky nějaký slavný prostě malíř. Tady jsme by the way v 17. století, takže jakoby ženy vůbec nemalujou, ženy vůbec nemůžou malovat, nemají k tomu přístup, většinou prostě malujou mistři, a.k.a. chlapové prostě. Ta misia, jelikož její táta byl prostě malíř, tak ona se skrz tomu dostala a už když byla hodně mladá, tak jakoby she was mastering the craft už hodně odmala. A ona se potom i dostala do těch jakoby fancy okruhů Florencie, Římu a Londýna, takže ona se proslavila, ona potom byla jako známá malířka. Že tahle girlie měla prostě extrémně složitý život, kdy ona hodně jako mladinka byla znásilněna nějakým typanem, který byl taky malíř, a hlavně to byl spolupracovník jejího otce, ke kterému ona se chodila učit. A tehdy se jakoby vedl veřejný soud ohledně tady téhle věci. Wait. Hello! What's up? Já teď ještě natáčím video na YouTube. Tak jo. Tak čau. Já teďka nevím, kde jsem skončila, že jo. No, už vím, kde jsem skončila. Ona prostě se chodila ke svému tátovi učit, že jo. A ten táta tam měl tady tohohle z toho spolupracovníka, který jí prostě znásilnil. A tehdy se dokonce kolem toho jakoby konal veřejný soud prostě, že jakoby se to řešilo, což na tu dobu jako už to je velký pokrok, ale samozřejmě se to řešilo úplně hrozně, protože jsme v 17. století. I v tomhle 21. století se tady tyhle soudy řeší dost jako blbě a v 17. století jako už vůbec, prostě lidi byli crazy prostě. Patriarchát byl úplně extrém, že jo. Takže ten soud, by the way, teďka dodělala jsem si ten BB cream a teďka nevím, jestli si mám dát pudr, anebo jestli si mám dát blush and highlighter, prostě nevím, jestli si mám dát první toto nebo toto, ale asi si dám první toto. Prostě byl kolem toho sice veřejný soud, ale dopadl úplně hrozně, byla jakoby abused během toho soudu, že jakoby oni jakoby mučili, aby ona dokázala, že říká pravdu, že jí prostě mučili a furt dokola se jí ptali, jestli prostě říká pravdu a ona pořád si musela stát za tím, za tou svojí pravdou, i když jí doslova mučili, kámo. A takovýhle byly soudy v 17. století, takže, kámo, teď jsem se úplně naštvala, protože WTF, že prostě žena v 17. století přijde a řekne, že byla znásilněná a oni ji potom ještě víc mučí, aby dokázala, že to je pravda. A to do toho jejího artu to ale proniklo tak, že ty prostě vidíš, jak je strašně nasraná, že je hrozně nasraná na muže a na chlapy, který, že ho způsobili tady tohle trauma. Podívejte se třeba na tenhle obráz Judith slaying Holofernes prostě, je to jakoby, ona depikovala je to nějaká biblická, tady něco z Bible, nějaký příběh z Bible a ona si vybrala zrovna tady tohle a jakoby namalovala obraz, že jo. A ten obraz od ní miluju a je to Zuzana Astarci. A vlastně Zuzana Astarci, ona portrétuje tady tuhle scénu, jakože dva staří muži obtěžujou tu ženu a ona je prostě nasraná, ta žena, že jo. Ale strašně moc jiných malířů jakoby depikovali tu stejnou scénu, Zuzana Astarci, ale vždycky depikovali jakoby v sexuálním erotickém podtónu, že to je prostě flirt, že to je prostě sexy. Ona jediná pochopila ten příběh z té Bible a depikovala ho tak, jak je prostě. Jak to edituju, tak to potřebuju ještě vysvětlit, protože ona nebyla jediná, co to pochopila správně. Bylo i víc obrazů, který pochopili, jakoby, co se děje. A ještě vám víc vysvětlím, co to vlastně je za biblický příběh Zuzana a Elders. Příběh Zuzana a Starci pochází z biblického dodatku ke knize Kniha Daniel. Zuzana je mladá, krásná a bohatá žena, která žije v Babyloně. Jednoho dne se jde koupat do zahrady. Dva starší muži ji tajně sledují. Touží po ní a přijdou za ní s vydíráním. Buď s nimi bude mít sex, nebo jí obviní, že ji přestěli s jiným mužem při cizoložství. Zuzana odmítne, protože nechce udělat nic proti svému svědomí. Starci ji tedy falešně obviní. Hrozí trest smrti, ale prorok Daniel později odhalí, že starci lžou, protože jejich výpovědi se neshodují. Zuzana je zachráněna a starci jsou potrestáni. To téma bylo hodně oblíbené hlavně v renesanci a v baroku umělci ho často používali jako možnost malovat nahé ženské tělo, protože šlo jakoby o biblický důvod, dramatickou scénu nebo napětí mezi krásou a nebezpečím. Často se zobrazovala Zuzana v lázni, dva muži za ní nebo nad ní, jejich chtivý pohled, její stud, strach
nebo odpor. Ale každý umělec to pojal jinak. Některé starší obrazy ukazují skoro jako klidnou krásku v lázních, zatímco pozdější baroko víc zdůrazňuje, že je to moment násilí a narušení jejího prostoru. A Artemisia Gentileschi, tak je mega důležitý, protože ona ho namalovala, když jí bylo 17, že byla fakt mladá a no, prostě to odkazuje na ten její trauma, že jo, se znásilnění. Takže tak, that's what I wanted to say. Teďka dodělala svůj make-up a přejdu na blush a stejně tak jako z make-upu na blush přejdu prostě z Artemisia Gentileschi na Berthe Morisot. Skáčeme teďka jakoby z baroka do impresionismu, což je jako skok, ale hele, prostě není to, tohle video je jepovací video, tohle video není úplně jakože, chápeš, nemá to být žádná video essay, tady ty ženy mi prostě leží v hlavě, takže skáču z Artemisia na Berthe, protože nikdo mezi tím prostě teďka mě nenapadá, o kterým bych chtěla mluvit. Každopádně Baby Got Blush má tady takovýhle ten funky aplikátor, tak já to prostě takhle vezmu a jdu takhle. I might have blush blindness, ale neřešíme. I just want to have rosy cheeks. Anyway, Berthe Morisot byla francouzská malířka, byla jedna z nejvýznamnějších představitelů impresionismu. Did you heard about her? Did you heard about her ever prostě? Protože já ne. Já by the way, taky hodně teďka moje zdroje budou z téhle knížky Women Artists, kde přesně Berthe jsem jako objevila. A Berthe Morisot prostě byla tehdy docela jakoby známá a uznávaná impresionistka vedle Claude Moneta, Edgara Degas, whatever his name is, Renoira, prostě she was with these guys a tehdy i docela jakoby byla známá a uznávaná, ale prostě se o ní nemluví tolik, jako se mluví o těchhle mužích, ani se o ní neučí tolik, jako se učí o těchhle mužích, přitom ona byla velmi prostě důležitá postava impresionismu. A ona jakoby stejně jako impresionisti se věnovala takovým jako jednoduchým, hezkým jako daily tématu. Ona malovala prostě svůj každodenní život, malovala hodně portréty žen a dětí, prostě její malby jsou takový homey, prostě homiecore, cottagecore queenka. She did impresionism prostě stejně jako ostatní, víš co? Ale ty její obrazy jsou extrémně charakteristický tou světlou barevností, jak je to všechno světlý, takový washed out, takový jako pastelový. Tímhle se jakoby trošičku lišila od těch ostatních impresionistů, protože ona prostě byla softer a celkově jakoby typikovala ten život way softer i prostě těma ženskýma očima, kámo. Jakože její věci jsou beautiful a jsou podle mě úplně stejně důležitý jako ostatní jako impresionistický díla. A dnes je považována za prostě nejdůležitější ženskou malířkou 19. století as she should be. Taky dost možná není často považována za tu důležitou impresionistku, protože ona jako žena jako neměla přístup k hodně věcem, který prostě ostatní muži měli, že jo? Že ona nemohla studovat tak, jak mu studovali muži. Ona nemohla navštěvovat nějaký místa, který navštěvovali jiní muži, i když byla z vyšší společnosti. Takže potom prostě historikové ji tolik neberou vážně, protože ona neměla ani jakoby možnost být tam, kde byli ti chlapové tehdy. Každopádně tohle je Berthe Morisot a já I'm going for another product and I'm going for another ženu v umění. Teďka trošičku navazujeme v čase, jo, kámo, teďka reachujeme flow state, protože já navazuju Hilmou A.F. Klint. Kom si to prostě tady teďka nějak zařadili a já sama pro sebe, protože jsem trošičku zmatená. Berthe Moritz byla 1841 až 1895 a Hilma A.F. Klint byla 1862 až 1944, takže jakoby někdy, jakoby když se narodila Hilma, tak Berta ještě jako byla normálně živá, jo, takže tady fakt jakoby navazujeme. Každopádně, kámo, Hilma A.F. Klint, kámo, I'm 100% jsem si jistá, že ji doufám všichni známe. Hilma A.F. Klint je švédská umělkyně, prostě je to žena považovaná za průkopnici abstraktního umění. Zase, jo, já jsem se o Hilmě taky nedozvěděla ze školy. Maybe I was sleeping, jakože je pravda, že já jsem hodně na dějinách umění jako spala. O Hilmě jsem se jakoby taky našla až sama od sebe, prostě. Hilma, rozhodně mi nikdo ve škole neřekl, že byla Hilma průkopnicí. Abstrakce, vždycky mi všichni řekli, že průkopníkem abstrakce je Picasso, which is not true. By the way, Picasso kopíruje ženy celkově throughout his work, ale I'm not gonna talk about that. Má prostě svoji tvorbu a svůj přístup k tvorbě a prostě
Hilma její krev spojovala s filozofií a se spirituálem. Její obrazy jsou hodně o duchovnu a o spirituálnu. A věřila, že její obrazy zprostředkovávají dosažení tvýho vyššího já. A ona udělala tisíce tady těch abstraktních geometrických obrazů, kde prožívá nejspíš prostě svoje spirituálno a snaží se taky jakoby to spirituálno skrze svoje obrazy předat těm lidem, co se na ty obrazy dívají. A právě kvůli tady tomu Hilma i jakoby řekla, že nechce ty obrazy vystavovat strašně dlouho, protože byla jako, že lidi na to nejsou ready. A ty její díla se vlastně objevily až přelomu 20. a 21. století. Už po smrti, ale jakože 40 plus let po její smrti. Ona zemřela v roce... Počkej, v jakém roce zemřela? I don't even know. Ona zemřela v roce 1944 a až v roce 1986 vystavili její obrazy. A takhle, můj point byl, nebo já jsem předtím říkala, že prostě ženy neměly takovou možnost, jako měli muži, že jo. A strašně moc lidí znalo Picassa dřív než Hilmu, protože Hilma se nedávno až jakoby objevila, až v roce 1986, ona zemřela v roce 1944, ale ona si sama řekla, že nechce, aby nikdo její obrazy vystavoval a že je můžou začít vystavovat až 20 let po její smrti, což se nestalo, začaly se vystavovat až 40 let po její smrti, protože I guess, že na ní zapomněli, nebo prostě I don't know. Že tady tohle je situace, kdy ona prostě teoreticky si se to trošičku sama jakoby udělala a řekla si, že prostě nechce být vystavována 20 let po její smrti, no. A oni prostě asi na ní zapomněli a vystavili ji až 40 let. No, anyway. Hilma A.F. Klimt prostě, kámo, extrémně šílená paní. Nebo tím myslím, jakože šíleně dobrá paní, kámo, koukej na ty obrazy. Ale byla to prostě šílená paní, která extrémně věřila v duchovno. A asi, kámo, já bych jí aj věřila, kdyby prostě fakt skrz sebe jakoby něco promítala. Ona tvrdí o svých malbách, že malovala vlastně pod jako vyšším vedením, že někdo do ní vstoupil a ona malovala ty obrazy. Dokonce byla součástí ženské skupiny The Five, neboli The Femme. A byla to vlastně skupina z prostě 4 žen s Hilmou Klimtovou a oni vlastně spolu dělali prostě nějaký duchovní rituály prostě a malovali a dělali automatické malování, automatické kreslení, automatické psaní a prostě se spojovali s duchovnem a byli takový, že teďka prostě ty duše skrz nás malujou a píšou a prostě kreslí a prostě oni byli jako umělecká a okultní skupina, which is so crazy to. V té skupině byla například Anna Kassel, další švédská umělkyně, se kterou se s Hilmou potkala ve škole a ona dělala taky tady ty crazy prostě spirituální malby. No, takže společně byly tady ty okultní prostě to a ona jako Hilma celý svůj život dala spirituálnu a umění. Ona celý svůj život dala duchovnu a umění. A prostě fakt až 40 let po její smrti jí někdo vystavil a byl jakože actually tahle paní tady byla mnohem dřív než Malevič, Modrian nebo Kandinsky. Prostě she was here first, ale zároveň prostě nikdo o ní nevěděl, protože ona ani sama nechtěla, aby o ní někdo věděl, protože ona říkala, že prostě lidi na to nejsou ready na ty její věci. And she was so right. Anyway, the face is done. Mám na sobě make-up, nebo mám na sobě BB cream, mám na sobě blush, mám na sobě highlighter a mám na sobě, teda zapudrovala jsem to. A hej, teď si jdu zkusit udělat oči. No a když se budu dělat oči, tak budu mluvit o poslední umělkyni, protože už to tady natáčím podle mě 1000 milion hodin. Každopádně budu mluvit o poslední umělkyni a tak víte co, já dám ještě před poslední umělkyni. Já dám ještě Paulu Modersohn Becker. Paula Modersohn Becker se narodila 1876 a zemřela 1907. A tady jsme teda v Německu, ale ona teda žila nějaký strašně krátký život. No, ona umřela ve 31 letech. Paula Modersohn Becker, Hilma F. Klimt je ze Švédska a je to průkopnice abstrakce. A Paula je z Německa a je průkopkyně expresionismu. Jedna prostě z matek, one of the mothers, společně s Hilmou A.F. Klimt moderního umění. Paula dělala strašně moc, she was doing so much. Ona udělala přes 1000 kreseb, ona udělala přes 700 maleb, ona prostě she was crazy, she was going. Ona začínala v nějaký hippie umělecký kolonii, kde vlastně se učila od mistrů a malovala prostě přírodu a malovala jako prostě to, co jí tam jakoby učili, ale jí to nestačilo, ona jela do Paříže a tam se potkala s Gauguinem a s Cézanem, prostě tady s těma velkýma mistrama, she met them a she was like, this is what I want to do, protože ona chtěla prostě víc jako raw obrazy, prostě víc emocí, udělat to takový víc. A takže ona se předtím hodně učila realismu, ale potom prostě šla víc do
jakoby do jednoduchosti, ale jakoby víc tam dávala ty své emoce, chápeš? Pádně, její obrazy jsou důležitý tím, že ona jakoby jako jediná, jako první depikovala ženy jakoby z úplně jinýho pohledu a mnohem pravdivějšího pohledu, že prostě ona nedělala ty ženy idealizovaný a pěkný a sexy, prostě ona malovala starý ženy, ona malovala matky a jakoby těla jako matek, prostě ona malovala unavený ženy, ona malovala prostě pracující ženy, ona malovala ženy úplně jako raw a ne prostě idealizovaně a hlavně ona byla úplně jedna z prvních žen, co malovala nahej autoportrét. Prostě tohle je moje největší kvínka. Ona byla první, co namalovala nahej autoportrét. Byla jakože já se namaluju nahá taková, jaká jsem, bez toho, aniž by mě nějaký chlap prostě tady sexualizoval. She was fucking slaying. Takže Paula was fucking slaying. No a teďka to teda už ukončím poslední umělkyni, o který dneska budu mluvit. A budu mluvit teďka o Georgii O'Keeffe a u toho si udělám eye makeup. Já si tady začínám trošičku vymýšlet, protože, kamo, to, co jsem si tady našla na tom Pinterestu, I cannot recreate, takže nahoru prostě dáváme růžovou, I guess. I don't know if this, kamo, no, to je jedno, já se nebudu radši dávat zbytky. Já si chci dát ty linky. Tada! Anyway, Georgia O'Keeffe můžeš, já jsem teďka by the way nenatáčela, já jsem teďka třeba 15 minut mluvila, ale jakoby nenatáčela jsem to, proto už to mám skoro hotový. Každopádně jsem říkala, že Georgia O'Keeffe můžeš znát pro její krásný květinový obrazy, pojďme si k ním něco říct. Tyhle její extrémní detaily květin můžou připomínat ženskou vagínu. Georgia O'Keeffe to vlastně ve svém životě docela dost popírala, ona jenom říkala, že má ráda jakoby přírodu a zoom ins na přírodu, ale vlastně tady s těma květinama úplně redefinovala to, jak je prostě příroda byla doteďka portrétovaná v umění, že jako známe různý jakoby obrazy z historie květin, ale ne like this. A taky tím jakoby dokazuje těmahle obrazama, že to ženský umění nemusí být jenom dekorativní něco, ale že to může mít jakoby hloubku a téma, tak jako její květiny. Kromě květin taky malovala tady tyhle jako deserts, tady ty prázdný jakoby místa přírodu v Novém Mexiku, protože ona taky prostě bydlela v divočině v Novém Mexiku. A zároveň může Georgia O'Keeffe znát skrze fotografické očko, nebo jak to říct, skrz prostě lenses, Alfreda Stieglitze, který byl, nebo já nevím, jak se jmenuje, Stieglitz. Ona byla prostě potom přítelkyní, nebo možná i manželkou, I'm not sure, Alfreda Stieglitze, který jí fotil, takže hodně lidí jakoby znalo jenom taky z těch fotografií, protože Alfred byl of course úspěšný fotograf a on jí fotil jako svoji můzu. Fotil ji často jako v takových intimních situacích. Nikdy jí prostě nebral jako sobě rovnému, jakože nikdy jí nebral jako velkou umělkyni, bral ji prostě jako jeho můzu. A přitom girlie prostě redefinovala to, jak se nahlíží na abstraktní umění a na umění jako přírody, kámo. Takže Georgia O'Keeffe byla snad jako první takhle velká americká umělkyně známá vlastně v modernismu, v avantgardách a vlastně i přesto, že teďka je jakoby označována za velkou jako ikonu feminismu a i přesto, že jakoby byla velkou prostě průkopnicí pro feminismus a určitě byla nějakým způsobem součástí, tak ona sama se nechtěla úplně označovat za velkou ženskou umělkyni, chtěla se označovat prostě jenom za umělkyni, že nechtěla tam mít to ženskou, prostě nechtěla s tím úplně nic mít jakoby společného, proto i vlastně ona říkala, že ty její obrazy těch kytek ani nejsou jako sexuální ženský, ale že jsou genuinely prostě jenom její jakoby pohled na přírodu a jak to ona vidí. Já už si udělám jenom lip a můj make-up bude done. Tak. No ale dobrý, ne. Jakože já prostě začínám s tím make-upem, takže give me a second, ale až na to přijdu, tak I'm gonna be slaying. Anyway, tohle bylo pár ženských umělkyň z historie, který tak jako leží v žaludku, ale jakože v dobrém slova smyslu. Já mám pocit, že leží mi v žaludku se říká jakoby s takovou negativní konotací, ale já to myslím jako dobře, že my prostě máme prostě v hlavě a myslím na ně docela často, takže jsem o nich chtěla mluvit. Anyway, já jdu do kina na Backrooms, bojím se, těším se a mám tady nugetky, které potřebuji sníst, takže jo, no, anyway.